Tak, dneska mám příležitost vyzkoušet si odnést pitnou vodu od nejbližšího zdroje do vesnice, co vlastně tady lidi dělají denně, každý den, celý den. Tak si to můžu vyzkoušet teďka. To si mám dát na hlavu. Šup. Podívej se, jak to dělá ona. Hah? No. C'est bon? Oui. Doufám, že když tam dojdu, že nějaká voda tam zbyde. Tam nezbyde žádná voda. Ale můžu říct teda, že to je pěkně těžké ta voda. Fakt jde to těžké. A ona s tím jde, kdyby neměla nic na hlavě. A z toho bolí i ruce, nejenom nohy. Ruce, nohy, krk, hlava. Počkej, to je takhle. Tak to ukáž? Takhle? Ty vole, tak to ne, tak to se polívám celý. Už tam budem? Já nevím. Myslím, že tak 4 kilometry jenom. Cože? A už jsme ušli tak 3, ne? Já mám všechnu tu vodu na sobě, že jo? Tak si docela takový politý. Já začínám mít pocit, že jim tam nic vůbec nedonesu. Do té vesnice. Teď v tuto chvíli už to pro mě přestává být sranda. Se sice smějete, ale mně to k smíchu nepřipadá. Vesnice, které jsou dál, no. Mnohem dál. Naštěstí jsme potkali slečnu, která bydlí docela blízko, tak mě to doufám nezabije. No ale třeba když to jdeš tak 20krát za den, co? Tak aspoň, aby ti tam zbyla kapka života, hele. No, aspoň to by mohlo. Bonjour. Bien, bien. Bonjour. C'est ici? Non. Non? Oh. C'est loin? No, tak já si takhle neskočím teda, jako ne? Tady jsem pomalu. Bonjour, monsieur. Tak. Sundej to tak lehce, jak ona, jo? No, jasně. To jsi spocený nebo politý? Věř mi, že si nejsem jistý. Jako myslím si, že to nebylo nějak moc daleko, ale... Merci. Merci. Chceš něco říct na závěr? Takže... Počkej. Prosím tě, to nemohlo být tak těžké. Teď si to zkusíš ty, jo? Takže myslím si, že lidi mají fakt co dělat, i když to mají kousek k tomu vrtu. Jestli bydlí někde dál někdo ještě teda, což jsem tam viděl někde nějaké vesnice a odkud jsme přijeli, tak to potěš pán Bůh, abych to určitě neodnesl. Ani půl tady tohohle kýble bych neodnesl do vzdálenější vesnice.